Ahoj hráči vaší ligy. Máme za sebou 16. ročník a to neznamená nic jiného, než že nás čeká losování cen z těch, kteří hráli celý rok a respektive se zúčastnili všech 3 sezón ročníku 2023. A o co hrajeme? V osudí je poukaz od Racket Sportu na 3000 korun, od značek jako Technifiber, Victor a další. A potom poukaz od Prpom na kurz první pomoci, set na Spikeball, uniková hra Get Out Fun, poukazy také na Life Food, Joy Sport, od Tomáše Reinbergera videokurzy, psaní hravě, MKO, Sportega a další ceny, které můžete vidět tady. A celkem je to 79 cen v hodnotě přes 75 000 korun. A jdeme na losování. V losování bude celkem 944 hráčů, kteří mohli získat tombolenky v průběhu celého ročníku. Vlastně nejvíce jich má Jan Rys, 59. A stejně jako loni, letos nazbíral ještě o 2 tombolenky víc. Ty tombolenky se sbírají tak, že vždycky prvních 10% hráčů v žebříčku sezóny má 10 tiketů, 10 tombolenek, a další 10% a 9 a tak dále. Můžete sbírat i ve víc ligách, takže čím víc hrajete lig, tím máte větší šanci uspět v losování cen na závěr ročníku. Já už to nebudu dále zdržovat, přeji vám štěstí a jdu losovat. Losování proběhlo v pozadí a ukážeme si vítěze, alespoň první 3, kteří vyhráli rakety nebo poukazy od Racket Sportu a jsou jimi Tomáš Sklenák, Lukáš Loukota a Viktor Merta. Celý seznam výherců potom zobrazíme na webu v článku a během měsíce se vám ozveme a pošleme vám ceny. Tak teď už vám jenom přeju, ať si hezky zahrajete i v ročníku 2024, který právě začal. Ať máte radost ze hry. Ahoj.